své čerstvě narozené vnouče a vnímá zemřelý nějakým způsobem svůj vlastní pohřeb? Tak, tak se můžete vyjádřit, jak to vnímáte vy, nebo co vám přišlo. No to je o duši. Smrt přece neexistuje. Ale přímo na ten dotaz, jestli může vnímat narození vnoučete, jestli může vnímat svůj vlastní pohřeb. Já myslím, že může. Co dál? To znamená k tomu, že jsme se bavili o té duši, tak je to ta duše a ta duše si nese sebou ty informace, kdyby ten rodinný systém. Ty jsi to vlastně hezky doplnil, tak by to bylo nějak řečené, jak ty jsi to říkal. Takže když někdo vidí zesnulého v podobě, tak je to opravdu představa. Ta podoba je představa, mysl vlastně vytvoří tu podobu, ale ten obsah mysli tam opravdu zůstává. Je tam ale jedno ale, tady hezky byla ta odpověď, že může. Ale nemusí. A nemusí. Tak, ano, toto je dobré připomenout. Proč tomu tak je? Mnozí z vás, když usínáte, ono se totiž ta smrt neboli... Smrt, nevnímejte, že smrt je něco konečného, to slovo to přináší, smrt je jenom přeměna, transformace do něčeho jiného. To tělo je myšleno, ten obsah zůstává stále stejný, neboli ten pozorovatel. Ten je stále neměnný, nezávisle na tom, jestli to tělo je vypnuté ze života, čili už tam nejsou ty funkce, které tam mají být, co odložené ty brýle 6D. Takže dá se to přirovnat ke spánku. Mnozí z vás, když usínáte, tak určitě máte někteří zkušenost, že přecházíte, že tam je takové mezidobí, kdy ten projevený svět je jakoby už zamlžený, ale vnímáte stále sebe, vnímáte, něco vnímáte. A někteří to mají tak, že ještě nepoloží hlavu na polštář a už je hluboký spánek beze snu, nic tam není. A stejně je to vlastně i u toho. Takže může se stát, že když vlastně to tělo je vypnuté nebo se vypíná, tak ten pozorovatel nemusí zachytit. Nastává hned hluboký spánek beze snu. Takový odpočinek, opravdu odpočinek. Než přichází ten snový stav v tom astrálu a ten obsah mysli začíná už se vlastně jakoby promítat a ten pozorovatel to začíná vnímat a potom následně nastává vlastně to zrození neboli probuzení tady do tohohle bdělého stavu. Takže ano i ne. Stejně tak, jak usínáte. Takže někteří ano, někteří vnímají všechno, co se s ním děje. Je to ten mezistupeň mezi bdělým stavem, ale to vědomí, to zůstává u všech stejně. Ale ne všichni jsou si toho vědomí. Toto je důležité. Ne všichni jsou si toho vědomí, ale na věci se nic nemění. Smrt je jak hluboký spánek, odpočinek. Je nepříjemný hluboký spánek. No tak teď je to stejné. Nic nekončí,